futebol. Dělal pěkné video z dnešního dne, abyste ho pak mohli ukázat rodičům, mohli se na něj podívat ve škole, abyste měli památku na to, že jste v roce 2019 běželi na T-Mobile olympijském běhu. Já vás všechny zdravím, ahoj! Tak super, funguje nám to, máme dneska hezký počasí, sluníčko nám svítí, takže určitě si dnešní den užijeme. Já jsem hrozně rád, že jste se svými paní učitelkami dorazili. Byly to vaše paní učitelky, kdo se přihlásil, že by s váma chtěli běžet, nebo že by chtěli, aby byste běželi na T-Mobile olympijském běhu. Takže si to dneska užijeme. Je pro vás připravena krásná trať. A super! Je to prosím vás naprosto krásná trať po rovině. Nepoběžíte nikde do kopce, poběžíte lesem, klápku. Ale co je hlavní, prosím vás, děcka, tak důležitý je, že poběžíte. Není důležitý, jestli doběhnete na první, druhým nebo třetím místě. Je důležitý, že se účastníte té akce, že sportujete, že děláte něco pro své zdraví. A to je hrozně fajn. Takže pamatujte, že být někdy, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. To platí především pro dnešní. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě v plný plis. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě v plný plis. Že to dáš, nebo máš, že to dáš. Gratulujeme všem, super, paráda. Všechny holky ze svých tří, kteří poběhli. Nikde nepoběhněte. 3, 2, 1, start! Když I'm not.
super! Nicméně zase prosím velký potlesk pro všechny běžce. Přitamte se. 3, 2, 1, start! Daniela s časem 4 minuty a 8 vteřin na třetím místě. Každá dostáváte medaily na památku, jste běželi. Snad jo, určitě. Jsem na YouTube, konečně jsem životní. Potlesk pro ně, ale i pro vás, pro ostatní, kteří jste doběhli celé kategorii kluků. Jo, tak vás poprosím, ještě udělejte krok dozadu. No jasně, podmínky musí být pro každýho stejný. 1, 3. Nezvládáš dojít k cíli, odpočíváš každou chvíli. Občas rád si cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit. Být do noci sám, žila život teče tam, tak ho.
Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, hlavně v takovémhle hromadném běhu. A je fajn, že běžíte společně a užijete si toho spoustu srandy a uděláte něco pro své zdraví. Za to pomlesk vám všem. Pojď zatleskáme si. Super. A s časem 4 minuty, 7 vteřin a jenom o 80 cm více. Tak gratulujeme Houdám, který je v tebe jako první. Ostatní si počkejte na medaily. Zarec! Vůbec nejsem připravený. 2, 1, start! Zase bylo vidět, že všichni jste do toho běželi s velkým nadšením. Jste nejstarší, takže byste měli jít příkladem, což je hrozně fajn. S velkým nasazením, s velkým tempem. Ty výsledky nebyly úplně nejrychlejší. Byli tady mladší, kteří byli rychlejší. Druhý, 3 minuty, 90 vteřin, 98 sekund. A řekněte všichni, běžíme! Běžíme! Tak super, my vám děkujeme za účast a teď už vás předáváme do moci vašich paní učitelů. Přijdej se k nám, do roka a do dne všichni mají říct.
pak udělají všichni lidi, co na tebe předtím sami, pak na tebe dají. Hop, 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 h